Pokud hledáte krásné místo, na kterém by se vám se svou rodinou skvěle žilo, tak mám pro vás perfektní řešení, díky kterému budete mít svůj baráček a jediná vaše starost bude vybrat, jak bude vypadat. Obec Hřepiště leží v okrese Frýdek-Místek a do centra, kde najdete vše, co potřebujete, je to 3 minuty autem, případně 15 minut pěšky. Vzdálenost do nedalekého Frýdku-Místku je 8 km autem, přibližně 10 minut jízdy. Tento krásný pozemek budou mít ale blízko i lidé pracující v Ostravě, a to pouhých 16 km. Jak už jsem říkal na začátku, stačí si vybrat dům z katalogu, anebo vám jej navrhne na míru náš projektant. Tohle je prostě život bez starostí. Honzi, a domů, ukryj se, vařit a prát, ať můžeme být s Áďou taky bez starostí.